řízávem dýchl tmou. Potom blesk a v dálce hrm a jdou nebe rvou a smáčí zem. Slunce zhaslo údivem, mracích odplul krásný den. Chladnou nocí teď šumí voda. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Come on down, sunny day. Roztrhej tu síť temnou. Ahoj všichni, tak já vás moc zdravím. Tohle je písnička Have You Ever Seen The Rain od skupiny Creedence Clearwater Revival. Asi vám to možná nic neřekne, ale věřím, že tuto písničku už jste určitě v životě slyšeli. V české verzi se to jmenuje Déšť. Napsal k tomu slova, já doufám, že to říkám správně, Tom Kalus ze severu. A já jsem víceméně to našel, aby to třeba bylo zajímavější i pro vás, jo, ta písnička. Kdo třeba se neodváží v angličtině zpívat. Takže co se týče rytmu, můžete zahrát celou písničku rytmem, který už jsem několikrát v písničkách ukazoval. A je to zase, když si představíte čtyřikrát dolů nahoru, tak já hraju dolů, nahoru prázdná, dolů tlumím, nahoru, dolů prázdná, nahoru, tlumím, nahoru, jo? Takže... druhý. Jo, takže říkám, tímhletím rytmem byste dokázali zahrát celou písničku. Pro ty, koho zajímá i ta předehra, začínám akordem e-moll. A tady teda držím, že nedržím od vlastně ukazováčku, ale od prostředníčku, prsteníček, malíček, protože je to potom výhodná pozice vystřídat s G-durem, jo. Opravdu jenom takhle zvedám malíček nebo ukazováček. E-moll, G-dur, jo? Může se vám to zdát těžký na začátku, protože ten malíček je takovej docela nepoddajnej. A já začínám. Jo, tohleto bude určitě těžký, určitě to bude dělat problémy. Každopádně, jak je z těch dolů nahoru, ta první dolů nahoru, tak takhle rychle to zní, protože vy místo jenom dolů nahoru musíte zahrát dolů nahoru, jo? Takže pomalu. Jo, zase trénujte pomalu, než se do toho dostanete, jo? Takže to je nahoru, pak dolů tlumím, nahoru, dolů, nahoru, tlumím a nahoru. Tato předehra, jo, to bude zase vysvětlování podle těch dolů, nahoru. Věřím, že to je hrozně těžký. Zase bude nejlepší to odposlouchat. Já se teďka pokusím vysvětlit. Vy si to eventuálně můžete někde poznamenat a potom to celý zkusím zahrát pomalu a vy to můžete zkusit hrát se mnou, jo? Po případě si to ještě zpomalit. Takže pak bych šel do C-dur. Dolů, nahoru, dolů tlumím, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Jo, takže teď konc jsme. C-dur. Teď bych šel do G-dur. A zase by to tam bylo, jo? Dolů, nahoru. Tlumím, nahoru, dolů, nahoru. Tlumím, nahoru, ještě jednou. Dolů, nahoru, jdu na D-dur. Tlumím dolů, tlumím nahoru a tlumím nahoru, jo? A pak už bych šel do sloky. Someone told me long ago. Nebo česky, jo, záleží na vás. Tak, jak ještě docílím toho tlumení? Já vlastně hraju úhoz dolů, přes nechty a tlumím, pak za nima následuje takhle hřbet toho palce, jo. S tím, že pokud se vám to podaří skoordinovat,
Vy v tu chvíli, kdy položíte ten palec, zároveň přizvednete prsty na tom akordu, jo? A tím vy, jak je přizvednete, jenom prostě povolíte ty prsty, tak už to tlumí samo o sobě. Tak, teď to zkusím zahrát pomalu, abyste se to mohli pokusit odposlouchat, jo? Ještě s tím tlumením nahoru, to je ještě o něco obtížnější, než tlumit dolů. Protože vy ho vlastně zahrajete, nebo možná jak pro koho. Zahrajete, já hraju takhle nechtem toho palce nahoru. A zase hnedka po tom, co zahraju nahoru, přiložím hřbet toho palce, jo? Takže. A teďka bychom šli do té sloky, která začíná G-dur akordem, jo? A tam už bych použil ten základní rytmus, jak jsem vysvětlil na začátku, a hraju. Jemný závan dýchl tmou, potom blesk a v dálce hrom. A hrál jsem čtyřikrát ten rytmus. Jdu na D-dur, a jdou nebe rvou a smáčí zem. Jo, na to jdou, hraju D-dur. Hraju dvakrát ten rytmus, smáčí zem, G-dur, hraju zase dvakrát. Pak přichází druhá půlka té sloky, slunce zaslo údivem, mrací kotlů, krásný den, chladnou nocí, teď šumí voda. Stejný, jo, čtyřikrát G-dur, dvakrát D-dur, dvakrát G-dur. Potom byste šli do refrénu, začínáte od C-dur. I won't know. Jednou C-dur, jednou D-dur. Have you ever seen the rain? Jo? Pak G-dur jednou, E-mol jednou. A pak ještě jednou, jo? I wanna know, have you ever seen the rain? Zase. C-dur. I wanna know, D-dur. Have you ever, G-dur, seen the rain? E-mol. A potom coming down on sunny day. C-dur. Coming jednou, down, D-dur, down, on, sa, zase jednou, a day, G-dur, a tady bude zase lehká změna. Jo, takže to G-dur bych začal jiným rytmem, nebo respektive všechno je to odvozený zase od těch čtyřikrát dolů nahoru, jo, ale tady bych hrál. Vlastně všechny, dolů, nahoru, tlumím, nahoru, dolů, nahoru, tlumím, nahoru. Pak ještě. Dolů, nahoru, tlumím, jdu na D-dur a zase. Jo? Takže. Roztrhej tu síť temnou. Jo, takže v tomhle případě tahle ta písnička, zase vysvětlování podle těch šipek, snažte se to odposlouchat, jo? Tak nějak jako doporučuju. To jsem vlastně na konci té písničky, protože pak začíná ta druhá sloka, kterou zahrajete úplně stejně, a potom refren, který zahrajete úplně stejně, a tímhle tím můžete skončit, jo? Jo, zase, jako jsem vysvětloval na konci toho refrénu, tak takhle můžete tu písničku i skončit. Takže, já doufám, že se vám výběr písničky líbí. Ten výběr je totálně náhodný, jo? Prostě zrovna co kde slyším v rádiu nebo kdekoliv, tak prostě zaujme mě to, tak se na to vrhnu. Jo? Takže já doufám, že se vám to líbilo a mějte se hezky.